Ahoj, vítám tě u nového videa. Nezapomeň navštívit můj Twitch kanál, který máte v popisku videa. Na něm skoro každý den streamuju od 20:00, tak určitě doraž. Zordon is gone. The Rangers and their last stand have been crushed. You've taken the white light for yourself. This is a big Rozi to nevím vůbec. You've made me very proud. Thank you, Empress. And yet, for all that we have accomplished, you don't seem pleased. I've had a lot on my mind. Tell me, child, what troubles you? Zordon chose children for a reason. Their hope, their optimism, but also. To bude jiný přepál tenhle to ty vole. To jsem prostě, když se to tam viděl, jak jsem to musel koupit prostě. Eventually though, every child realizes the truth. Přesně tak, Rozi. Na RTL to jelo. Their strengths are incredibly flawed. That they have feet of clay. That in many ways they hold us back. Eventually, every child realizes. Nazdar, Timko. They must grow up. Nazdar, Vary. Kvarku, čau. You gave me these powers, Empress. Pivečko, na vás. It's only fitting they'd be your end. Rest now. Time is done. I will continue what we have started. Ty kokot, takový intro. Dívej, je to tam. Že bych taky, kry, vole, vej se to má multiplayer, tahle ta sračka. Dokonce to mají nějakou ligu, vole. To si který? Červený jsou. Lucelo, díky za host. Teď nemůžu vydrž. Píča, dostávám bytí. Počkej, jako není to úplně jednoduchý. On hlavně úplně nereaguje tak, jak bych si představoval. Už můžu Megazord? Kuna, není. Jako to je hrozný, jak je to jede pomalu, ale je to zároveň je to boží. Počkej, vole. Jak to se dělá čila? Dobrý, dobrý. Teď jako musím něčím dorazit, nebo co je? Ne! Ty kokos! Co se to tu děje? Nazdar! Viděl jsi to? Takovýho draka, jak se to tam hodil. Hele, čověče, já to tam furt nemám, kámo, u tebe. Počkej, já se podívám ještě rozíčku. Fakt to tam není, ty vole. Zkus to udělat, jakoby... Nemáš to tam, jakoby, pustit znova. Je tam hál v poslední. To byl Rex? Nekecej. Tak, tady si vyměníme pár keců. Píčáre, zelenej! To byl ten, ne? To byl Trike, ten zelenej, že jo? Počkej, jo, teď jsou zelený já. Aha, OK. Já chci sílu Megazordu! Nice. Vůbec nevím, jak se kryje. Teď jsem to nějak udělal, nevím jak.
Mega! Čá! Tady máš jiný kombo. Počkej, já to zkusím nabít, to dole. Ajajaj. Teď jsem dostal já T-Rexem. Aha. Dobře. Aha, dobře, dobře. Dobře. Nevím, ten zelený se mě ovládá hůř teda, než ten... Ty pičo, co to je? Megazord! No tak to jo, kámo, viděl jsi tu... Tak to jo. No tak to čumím, ty kokos. Počkej, co píšete? Nazdár, proti komu jedeš? Proti kompu. Proti kompu, já jedu tu, jak se to jmenuje, tu kampaň. Jej. Aha, to jsou ty skilly z Mortal Kombatu, ahoj Kickfightery, čus, zdravím. Jinak zdravím všechny lidi, čus. Jedem. Tak, tady si vyměňte ty keci vaše, Kimberly Hart, Tommy Oliver. Tak, a teď pojedu asi proti němu, že? Teď budu hrát tady za tu lukostřelky. Ne. Jo, počkej, oni jsou tam dva teď, jo? OK, teďka, jo, oni byli dva, jo? Počkej, tak já to nebudu plácat, já zkusím nabít teda tu... Já zkusím nabít tu abilitku. On se teda moc nebrání, ona se teda moc nebrání. Takže to možná nebylo tím strážcem, ale bylo to tím, že ona... Aha, už se brání. To zkusím nabít naplno. Dělej, kámo, něco těma rukama, ale. Tohle to má, ono to má ty vole dokonce i nějakou ligu. Počkej, co je? Ajajaj, jo, něco bliká. Vidím. Proč to bude Hanza z Overwatche? Budeš pak hrát Jandzici? Jo, co to je za kreslený hovno? Jandzici, až uspí dětka, tak přijde. Dáme si, Jandzici proti sobě právě, no. Tohle to jsou Power Rangers, ty koko. Donziku, ahoj. To je bílej strážce. Kimberly Hart, Tommy Oliver, jo, dobrý. Ak 2, jo. No, tak jo. Too much pink power is dangerous. Yes, my lord. Cože? No co jdi do prdele? Au? Teď jsou Kimberly Hart, jo? Kimberly, střílej! No, dobré. No, tohle nás ale nikam nedovede. Já se neumím bránit. Aha, moment, nemůžu, vypad mi ovladač, nemůžu. Už můžu, nemůžu, vypadl mi ovladač. Já mám přizvané kábo. Tak, teď jsem ti dal výhodu, kámo, a teď končíš.
Pterodaktyl, ty kokot. Jeden je mrtvej. Oni mají taky ten super charge, ty vole. Viděl jsem porno ve verzi Power Rangers. Tak to já zaplať pánbu ne, vole. To už bych asi nic jinakšího nikdy vidět nechtěl totiž. Pterodaktyl, ty kokot! Ty vole, dívej se, a je normálně to s filmečkama. Whoever you are, get away from him! It's far too late for that. The crystal feeds on green chaos energy. Do you feel it? His death is already underway. There's nothing you can do to stop it. Who are you? No time. Start firing. Destroy that crystal and keep him from leaving. No. Not yet. We're too close. Phyrexia, Tommy. Tommy, it's gonna be okay. Please, please just stay with me. It's okay, Kim. It's okay. Everything's gonna be okay. To je taková kočka, vole. Tommy, wake up! You have to wake up! He's not breathing, there's no pulse! Help! We need help! Don't die! You can't die! Oh my god, Tommy! He's gone. Je mrtvý. I was too late. I couldn't get back far enough. Who are you? My name is Jen Scotts. I'm from the future. I'm here because existence is in danger. And only Power Rangers can save it. Jo, jenom Power Rangers. Kámo, to je úplně jinde ta hra. To all those who will hear these words. My name is Zordon of Eltar. Zordon. I come to you from across the grid with a warning. A great threat is upon us. His name is Lord Draken. Devil is standing. With his newly charged Chaos Crystal, Lord Draken is able to move his forces across time and space. They have found a way to target Rangers. Their Black Dragon cannons are designed to disrupt all connections to the world. Tyba, co se mi na tom líbí, že to má i příběh jako jakýsi. His true desire is to steal Morphers. With them, he will attempt to conquer existence. In this time of great uncertainty, we must stand together and, if possible, come to each other's aid. Defend your worlds. Protect yourselves and your morphers at all costs. Ty vole, já se těším, až budeme poprvé morfovat. To bude jako jinak hustý, vole. Tak jdeme na to. Akt 3. Ty vole, pozor, nějaká bílá paní. With the power of snow. No takhle jako. Power of snow. Look who we have here. Jinak Miku, máme ty emotky nebo nemáme? Proč se tam dva, ty vole? Jo, to jsou jiný bomby. Počkej. První máme nabitej. Aha, ale ten na ten ještě jako dává docela. Jo. Jeden je dead. Přišel druhý. Ještě mu dej holka. A teď zamorfuj. Počkej. Jsem jako netrefil tím morfem, jo? Nebo co to bylo?
Tyve, dej si tam vyšší obtížnost, to je pokoj. Tady ve 4.30 stávám do práce, tak jsem si přál něco klidného na spaní, ale tak co už. Bacha, vole, už je tady první zápora. Power of snow. Fight. Počkej, já jsem vole na druhé straně. Počkej, ta paní neskáče. To je královna, vole, ty neskáčou. Ona fakt neskáče. Jo, skáče, ale vole nějak jiný. Počkej, co to bylo? No ale dělej něco mu, ne? No, to je ono, ještě. Počkej, a on je jako je, má tři životy, jo? On je teprve tam, kde jsem teď já, ty vole. Jo, teď zmrazil volně, jo. Počkej. Já jako doufám, že vím, který jsem. Ne, počkej ty vole, já jsem ten drák, vole. Z nějakého důvodu. Ale proč? Jakože what? Tak omlouvám se, asi přišel druhý syn, ten dneska na oslavě, zůstával tam díl. A náš vole pošahanej pes. Kikosku, ahoj. Jo, počkej. Jako nechápu, proč jsem byl ten záporák, ale budíš, no. To tě jako asi učí hrát za obě dvě strany. Tady ten střílec je dobrý. Tak jsem ten žlutej. Ranger power up, ty kokot. A je to hotovo. Počkej, já teď zase nevím, vole, s kým, proč nevím, za koho hraju teď. We'll never give up without a fight. Tak, teď jsem teda který? Teď jsem růžová. Nevím proč teda, ale jako budíš. Prosím tě, můžeš jít a můžeš něco i udělat? Jakože prostě třeba... No, třeba něco takovýho dle. Ale já chci mlátit rukama, prosím tě. No, nebo nohama. Pterodactyl!
Ty vole. Tak za tu růžovou se mě nehraje dobře. Takhle. Tohle vám to vykrývá všecko. Dobrý, je voní. Lopaťáku, nazdár.